byla i paní Jindřiška Karlíková, tedy ředitelka domu přání, a jsme se dozvěděli, že právě pro tuhle organizaci, dobročinnou organizaci tady jezdíme. Nejenom pro ní, podporujeme tady také občanské sdružení Presscentrum. Jedná se o duely, tedy závody ve dvojici, kdy se jde 1 minuta, po té minutě ujedete nějakou vzdálenost, ta se rovnou přepočítává na peníze a my vám pak řekneme, kolik jste vyjeli. Slavujete právě nadaci ČES na tyhle finance a posíláte je rovnou na konta obou občanských sdružení, což si myslím, že je docela dobrá cesta. Jediný, co tady obětujete, jsou vaše síly a minuta času a vzhledem k tomu, že není žádný teplo, tak se i dobře zahřejete. Teď máme z tohohle závodu poslední 3 vteřiny ve vedení v tomhle závodě Presscentrum. Konec. Tak dámy, máte to za sebou, dámy musím prozradit, už šli po druhý, protože jim byla zima a zároveň taky chtějí pomoct, musím říct. Tak tady jsme najeli 425 kaček pro Presscentrum a důvodní přání získal 375 korun. Tak a ještě bych mohl dodat, že tady máme i samozřejmě materiály o obou občanských sdružení, takže veškeré detaily o jejich působení můžete tady vyučit, klidně i vzít, pročíst a odstartovat další závod. A můžete tady dělat to jisté pro obě dobročinné organizace pro občanská sdružení. Oni je samozřejmě rádi využijí, můžeme říct, jakým způsobem a udělat materiálu. Do závodu nám zbývá ještě 35 vteřin, pojďte pánové. Tak pozor, výkřižek využije přícání pro tým pobytu, který například různého vybavení a takovou věc, nová křesla a také se pouvále. Rychlejší, co si teď bere že tam přichází právě dětská setkání, sociálně slabší rodin a pedagogové se jim snaží samozřejmě připravovat proto, Come away with me. Come away with me. I will you so. Come away with me. Jak se jakoby ta kamera takhle naklání? Yes! Ta hudba k tomu je prostě ideální. Nevím, jestli bych zvolil tam stojí na kafe. No, myslím, to už nějaká Parenda!